Prosinec byl nabitý herními novinkami, stejně tak začíná i nový rok a s ním přicházející leden 2014. Na ty nejžhavější kandidáty na poli herního průmyslu se nyní pojďme podívat. Pokračování slavné série Metal Gear vyšlo 9. ledna. Tentokrát je tohle pokračování určeno především fanouškům série. Pro nováčky je tato hra nic neříkající. Pokud se ale řadíte mezi skalní fanoušky této série, pak tento nový počin herního studia Platinum Games uvítáte s otevřenou náručí. Vraťte se do roku 1765, kdy na severu Ameriky vrcholí revoluce a Španělé se chystají sever ovládnout. Proti ním se ale postaví Evelyn, asasínka. Ta udělá vše proto, aby získala svobodu pro svůj lid zpět. Povede se jí to? O tom se musíte přesvědčit vy ve hře Assassin's Creed 3 Liberation. Je to tak, po dlouhých letech čekání se vrací slavná RPG série Might and Magic. Ujměte se skupiny 4 dobrodruhů v době, kdy o město Kartál bojují různé skupiny a vládci. Jak celé město dopadne, ale záleží pouze na vašich činech. Obyvatelé Kartálu vzlížejí k vašim schopnostem. Rambo slibuje skvělou FPS střílečku, která vychází ze série slavných filmů o Johnovi Rambovi. Dočkáte se ničitelného terénu, HD grafiky a pokulhávat by neměla ani fyzika. Ať už se řadíte mezi fanoušky Ramba nebo stříleček, tahle hra by rozhodně neměla chybět ve vašem šuplíku. Z dnešního vydání je to všechno. Mockrát děkujeme, že jste se dívali, no a pokud byste se chtěli dozvědět další informace ze světa herního průmyslu, o novinkách, o kterých jsme dneska mluvili, anebo taky o dalších, určitě navštivte herní magazín playhit.cz. Tak zase příště, ahoj!